Kapitola 4. Z kterého pekla si vylezl? Conan nevěděl nic o dlouhé cestě na Xaltotunově voze. Zatímco bronzová kola rachotila po kamenitých horských cestách a šustila v hluboké trávě úrodných údolí, ležel jako mrtvý. Vůz nakonec sjel z posledních rozeklaných svahů a kola rytmicky zaduněla po bílé kamenné cestě, která se klikatila středem bujných luk až k hradbám Belveru. První záchvěv vědomí jím projel těsně před úsvitem. Slyšel nezřetelné hlasy a skřípění těžkých dveřních závěsů. Jakýmsi otvorem v plášti, který jej halil, zahlédl v blikotavém světle pochodní vysoký černý oblouk obrovské brány a vousaté tváře strážných, na jejichž helmicích a hrotech kopí se světlo pochodní odráželo. Jak dopadl boj, můj pane? Zeptal se zvědavý hlas nemedijsky. Samozřejmě výborně, zněla strohá odpověď. Akvilonský král je mrtev a jeho armáda je rozdrcená. Zazněly vzrušené hlasy, ale v zápětí byly přehlušeny duněním vozových kol na dlažbě. Když Xaltotun popohnal své spřežení, začaly od kovových obručí odletovat jiskry. I v tom hluku však Conan zachytil slova jednoho ze strážných. Od hranic království dorazil do Belveru mezi úsvitem a západem slunce. A koně jsou sotva spoceni, u Mitry. To nejsou... Pak se hlasy rozplynuly a Conan slyšel jen klapot podkov a dunění kol po tmavé ulici. Všechno, co zaslechl, si ukládal do paměti, ale vlastně to ani nevnímal. Byl jako jednoduchý automat, který vidí a slyší, ale nerozumí. Zrakové věmy i zvuky jej míjely bez jakéhokoliv významu. Upadl do hluboké otupilosti a jen mimochodem si všiml, že vůz zastavil na rozlehlém nádvoří obehnaném vysokou zdí. Pak jej mnoho paží vyzvedlo z vozu a neslo po točitém kamenném schodišti nahoru a poté dál dlouhou tmavou chodbou. Šepoty, plíživé kroky, nesmyslné, nesourodé zvuky se přelévaly okolo něj nedůležité a vzdálené. Za to jeho probuzení bylo náhlé a křišťálově čisté. Pamatoval si přesně průběh bitvy v hraničních horách, uvědomoval si její následky a přesně věděl i to, kde se nachází. Ležel na sametovém lehátku, oblečen stejně jako den předtím, ale ruce a nohy měl spoutány řetězy, které ani on nedokázal přetrhnout. Místnost, v níž ležel, byla zařízena s pochmurnou vznešeností. Stěny pokrýval černý samet a podlahu husté purpurové koberce. Nikde nebylo vidět ani okno, ani dveře. A to vše osvětlovala strašidelným svitem podivně tvarovaná zlatá lampa visící z vyřezávaného stropu. Snad proto se mu postava sedící na stříbrném trůnu podobném křesle zdála tak neskutečná a fantastická. Její obrysy se ztrácely v klamném světle a navíc je zkreslovalo poloprůsvitné hedvábné roucho. Rysy obličeje však byly ku podivu i v tom slabém světle zcela jasné. Skoro jako by hlavu postavy obklopovala slabá záře, která zvýraznila zlomyslný reliéf vousaté tváře a udělala z něj jedinou zřetelnou a hmotnou věc v této tajemné děsivé místnosti. Byla to tvář vznešená s ostře řezanými rysy klasické krásy. Na druhou stranu se v tomto chladném nehybném obličeji zračilo cosi znepokojujícího. Jakýsi náznak vědění, které překračuje hranice lidských znalostí
Nesmírná sebejistota přesahující lidské sebevědomí. Conan měl navíc nejistý pocit, co si mu říkalo, že tu tvář zná, že ji už někde spatřil. Dobře věděl, že toho muže nikdy neviděl. A přesto mu ony rysy někoho či něco připomínaly. Jakoby potkal zhmotnělou postavu z ošklivého snu, jehož děj si nemohl vybavit. Kdo jsi? Dotazoval se útočně král a přitom se mu navzdory řetězům, které jej poutaly, podařilo posadit. Lidé mi říkají Xaltotun. Zazněla odpověď pronesená silným kovovým hlasem. Co je tohle za místo? Zněla další Conanova otázka. Komnata v paláci krále Taraska v Belveru. Conan nebyl příliš překvapen. Belverus, hlavní město, byl zároveň největším nemedijským sídlem blízko hranic. A kde je Taraskus? S armádou. Tak dobrá, zavrčel Cimeřan. Jestli mě chceš zavraždit, proč to neuděláš hned, abychom to měli oba z krku? Nezachránil jsem tě před královými lučištníky jen proto, abych tě mohl zabít tady v Belveru, odpověděl Xaltotun. Co jsi se mnou vlastně u všech ďáblů udělal? Ptal se Conan. Umrtvil jsem na čas tvé vědomí, odpověděl Xaltotun. Jak, tomu bys těžko porozuměl. Nazývej to, chceš-li, černou magií. Conan k tomu závěru dospěl už předtím a jeho mysl se už zabývala něčím jiným. Myslím, že vím, proč si mě ušetřil. Zasupěl pak znovu jeho hlas. Amalrik si mě chce nechat jako pojistku proti Valériovi pro případ, že by se nemožné stalo skutkem a on se stal akvilonským králem. Ví se přece všeobecně, že za tímhle pokusem dosadit Valéria na můj trůn je Amalrik, baron Storu. A jak já znám Amalrika, bude mu Valérius sloužit jen jako nastrčená figurka, tak jako Taraskus. Amalrik neví nic o tom, že jsem tě zajal, odpověděl Xaltotun. Neví to ani Valérius. Oba si myslí, že si zahynul u Valkyje. Conan mlčky upíral na toho podivného muže přimhouřený pohled. Cítil jsem zatím vším něčí inteligenci. Řekl spíš pro sebe Conan. Ale myslel jsem si, že je Amalrikova. Takže Amalrik, Taraskus a Valérius jsou jen tvé loutky? Kdo vlastně jsi? Záleží na tom. I kdybych odpověděl, nebudeš tomu věřit. Co kdybych ti řekl, že tě mohu dosadit zpět na akvilonský trůn? Conanovi oči se do něj vpalovaly jako oči vlka. Jaká je tvoje cena? Poslušnost. Potom běž se svou nabídkou k čertu, zavrčel Conan. Já ti panáka dělat nebudu. Korunu jsem si vydobil mečem. A kromě toho ani ty nemůžeš kupovat a prodávat akvilonský trůn, jak se ti zlíbí. Království zdaleka není dobyto. Jedna bitva válku nerozhoduje. Proti tobě stojí víc než pouhé zbraně, odpověděl Xaltotun. Co pak tě srazil na kolena ve tvém stanu před bitvou u války je meč v rukou smrtelníka? Ne, bylo to dítě temnot. Splozenec nekonečného vesmíru. To jeho ruka hořící chladem věčných temnot zmrazila krev ve tvých žilách a morek tvých kostí. Ten chlad je takový, že ti spálil kůži jako do ruda rozžhávené železo. Byla to snad náhoda, že muž oblečený ve tvé zbroji vedl výkvět akvilonského rytířstva do nešťastné soutězky? Byla to náhoda, že se útesy zřítily? Conan na něj mlčky zíral a cítil, jak mu po zádech běží mráz. V jeho barbarské mytologii byla hojnost čarodějů a kouzelníků a každý hlupák musel poznat, že tohle není obyčejný člověk.
Conan cítil něco nevysvětlitelného, něco, co Xaltotuna odlišovalo od ostatních lidí, podivnou auru času a prostoru, nesmírné a hrozné stáří oné bytosti. Jeho tvrdohlavý duch se však nechtěl poddat. Ta skalní lavina byla jen neštěstím, pronesl umíněně. A tou soutězkou by se pokusil zaútočit každý. Tak to není. Ty bys útok soutězkou nevedl, tušil bys past. A především bys nikdy nepřekročil s vojskem řeku, pokud by sis nebyl jistý, že útěk Nemedijců je opravdový. Na tvé vědomí by mé hypnotické příkazy těžko působily. Ani v šílenství bitvy bych nebyl schopen zavést tě do připravené pasti, jak se mi to podařilo s tím obyčejným člověkem, který se za tebe převlékl. Ale pokud to všechno bylo vymyšleno jen proto, aby byla naše armáda zničena, skepticky pokračoval Conan v otázkách. Proč mě tvoje dítko temnot nezabilo přímo ve stanu? Protože bylo mým přáním zajmout tě živého. Nepotřeboval jsem žádná kouzla, abych uhodl, že Palantides pošle do boje jiného muže ve tvé zbroji. Chtěl jsem tě živého, nezraněného. Zapadáš do mého plánu věcí příštích. Máš v sobě životní sílu mocnější než zručnost a lstivost mých spojenců. Jsi nebezpečný nepřítel, ale mohl by z tebe být výborný vazal. Conan si při tom slově divoce odplivl, avšak Xaltotun si jeho vzteku nevšímal, vzal křišťálovou kouli z blízkého stolku a položil ji před sebe. Nedržel ji. Neležela na žádné podložce a přesto visela nehybně ve vzduchu stejně pevně, jako by ji podpírala železná deska. Conan při té ukázce kouzelnického umění pohrdavě zabručel, ale přesto na něj udělala dojem. Chceš vědět, co se děje v Aquilonii? Zeptal se mák. Conan neodpověděl, ale to, jak se celé jeho tělo napělo, prozrazovalo zájem. Xaltotun upřel pohled do mlhavého nitra koule a promluvil. Je právě večer prvního dne po bitvě u Valkyje. Minulé noci se hlavní část nemedijské armády utábořila u Valkyje, jen několik nemedijských jízdních oddílů rytířů pronásledovalo prchající Aquilonce. Za úsvitu armáda zrušila tábor a pokračovala přes hory dál na západ. Prospero byl z 10 000 svých pojtaňců vzdálen od bojiště celé míle, když potkal první uprchlíky. To bylo začasného rána. Byl na cestě celou noc a doufal, že dorazí před začátkem bitvy. Nebyl 100 uspořádat zbytky armády a proto ustoupil zpět k Tarancii. Jel co nejrychleji a podařilo se mu vyměnit unavené koně za zvířata zrekvírovaná na venkově a tak se teď blíží k Tarancii. Vidím unavené rytíře se zbrojí zešedlou prachem. Praporce visí splihle na žerdích, vojsko popohání unavené koně přes pláně. A také vidím ulice Tarancie. K lidem už se doneslo, že armáda byla poražena a král je mrtev. Město ovládl chaos. Dav šílí strachem, křičí, že král je mrtev a že není nikdo, kdo by je vedl proti Nemedijcům. Temné stíny se stahují k Aquilonii od východu a obloha se hemží supy.